a cházíme směr do jídelny, nebo jak někdo tomu říká, do restaurace Hotel Odyssey. Koukneme, jak mají prostřeno. No, hele, nádhera, co? A teď se podíváme, co mají tady dobrého. Já se budu snažit to procházet pomaleji, tak, abyste z toho něco měli a viděli jste, cože mají tady dobrého. Takže vidíte, je tady různá zelenina, brambory, nějaké to maso, nějaké těstoviny. A můžeme tak pokračovat. A když projdeme takhle, já to vezmu na jeden zátah, aby jsme to nemuseli stříhat. A to podíváme, tady bude se něco grilovat, koukám. Tady mají nějakou rybičku. No. Tam dělá nějaké placky. Tady se podíváme, co mají dobrého. Tady mají tuniskou kuchyň. Tuniskou, ne britskou. A koukneme na nějaký sladký holky. Na ně se podíváme. To je pro ty, co jsou hubený a můžou si to dovolit, na rozdíl ode mě. Nějaký to ovoce. Policista si taky vybírá. Něco dobrého. No a můžeme tak pokračovat. Když se podíváme na špagety. A na pici. Dělají tady i dobrý pici. Tady je sýr. A můžeme tak pokračovat. No, co bych vám ještě pověděl, tady jsou různý ochucovadla. A zelenina, jak převážně zasyrová zelenina. Ochucovadla. Já vám to natočím ještě zeleninu, se přes ty lidi je to špatně vidět. Se podívejte, je opravdu čerstvá. Tenhle ten hotel nabízí velký sortiment opravdu jídla. Tak, paráda. Takže to je úplně všechno z dnešního dne, z dnešního oběda. A přeju vám krásný den nebo hezký večer, záleží, když tohle video sledujete. A budu rád, když mě budete i sledovat na mým kanále YouTube. A přeju vám ještě jednou hezký den.